TV Deko uvádí Ticho, už to roste. Na svatou Kristýnu sekej obilí a ohýbej hřbet. Položte do bazénu plachtu, zůstane plný. Vrba s nohama ve vodě vám prokáže hodně služeb. Lekníny v květináči stráví léto ve vodě a zimu ukryté. Sázejte také na břehu vody. A teď nejdřív si bazén nakreslete. Nákres bazénu. Je rozhodnuto. O dovolené vyhloubíte bazén, o kterém jste snili, abyste dodali zahradě konečně to, co jí krutě chybělo. Vodu a samozřejmě rostliny, které ji doprovázejí. Než začnete stavět, je lepší si pořádně rozmyslet otázky, které klade zřízení vodního jezírka, které značně a definitivně vaši zahradu změní. Vyberte si tvar podle svého vkusu, ale přeci jenom si uvědomte, že bazén kulatých tvarů přirozeněji zapadne do divoké zahrady. Naopak geometrické formy, více grafické, budou mnohem výraznější a zdůrazní například perspektivu. Máte tedy tím menší právo udělat chybu. Abyste chyby nedělali, je lepší si na místě tvary bazénu stvárnit. Pro rovné linie není nad starý dobrý provaz, koliky zapíchnuté do rohů a provázek 20 cm nad zemí. Na okrouhlé tvary použijte hadici na zalévání, jejíž barva se liší od barvy půdy. Neváhejte značky přemysťovat, zkoušet to znova, obcházet okolo budoucího bazénu, neboť potom bude příliš pozdě. Až budete kreslit na zem definitivní podobu svého mistrovského díla, naplňte vápnem starý květináč s dost velkým drenážním otvorem a poklepávejte na něj. Značky na zemi se budou snadněji sledovat, až budete hloubit díru. Teď je důležité zjistit výškový rozdíl pozemku, neboť pokud je ve svahu voda, ta bude vždycky ve stejné úrovni. Na to umístěte na obou koncích bazénu tyč a udělejte na ní rysku ve výši 1 metru. Vezměte hadici na zalévání a připevněte na každý konec láhev minerální vody s uříznutým dnem jako průhlednou nálevku. V nejvyšší části pozemku bude jedna osoba přidržovat úroveň vody na rysce a v nejnižší části naplní druhá osoba hadici vodou. Až se voda stabilizuje nahoře na 1 metru, jenom změříte rozdíl vůči rysce na dolním konci, tak zjistíte maximální výšku břehu. Poslední rada. Vyhýbejte se příliš malým bazénům, to znamená menším než 4 metry čtvereční. Voda by v nich příliš rychle zahnívala. Abyste umožnili rostlinám dobrý růst, vyberte spíš slunečnou polohu. Nezapomeňte také vybrat rozmanitou hloubku, abyste si tam mohli usadit různé druhy rostlin. Ideální je mezi nimi 20 až 120 cm. A kostky jsou vrženy, nyní mohou ruční nebo mechanické lopaty dělat svou práci. Ale vlastně mysleli jste, na jaké místo dáte tuhle všechnu vykopanou zeminu? Honem přemýšlejte. Kůže bazénu. Když se sny stanou skutečností, člověk cítí, že mu rostou křídla. Nyní je třeba učinit budoucí bazén vodotěsný. Nejpohodlnějším řešením je obložit všechny stěny speciálním materiálem, kterému výrobci říkají liner. Obvykle ho seženete v černé barvě, což bude mít tu výhodu, že to bude zvyšovat dojem hloubky bazénu. Tyto linery existují v několika šířích od 4 do 8 metrů a mohou se dokonce předem v továrně slepit na rozměry, které vám vyhovují nejvíce. Položení je relativně snadné, jenom je třeba učinit některá opatření, aby se plachta neprotrhla. Nejprve z jámy odstraňte všechny malé kamínky a zbytky kořenů, které by mohly liner protrhnout. Je-li vaše zem jílovitá, můžete to udělat snadno tak, že ji lehce namočíte a uhladíte ji rukou. Potom rozprostřete na dno bazénu 5 cm vrstvu písku a rozhrňte ji co možná nejpravidelněji. Ve více porézní a méně hladké půdě přidejte navíc vrstvu plsti, abyste zdokonalili ochranu. Potom můžete natáhnout listy novinového papíru, které namočíte, abyste předešli tomu, že by uletěli. Zabrání příliš špičatým zrnkům písku zaútočit na PVC liner. A už to je, plachta je natažená. Teď je třeba ji co nejlépe vypnout. Několik centimetrů vody na dně bazénu plachtu podrží, aby se lépe vypnula ke břehům.
Pokud není z jednoho kusu, není to problém. Použijte speciální kontaktní lepidlo na pružné PVC. Oba povrchy ke slepení se musí překrývat asi o 5 cm. Nejprve je otřete acetonem, abyste je odmastili. Potřete lepidlem a čekejte, až budou na dotek suché. Budete je tedy muset přehrnout jeden přes druhý a potom je pořádně spojit pomocí lepidla. Nechte plachtu přesahovat nejméně 20 cm nad břeh bazénu, tak, aby ji bylo možné pevně připevnit. Buď tak, že ji přehrnete zemí, nebo že ji zpevníte velkými kameny nebo plochými kameny, které položíte na pískové lůžko. Cílem je zamaskovat co možná nejlépe okraje plachty. Váš bazén je připravený, cíl je splněný. Teď už jen zbývá počkat na napouštění vody, předtím, než uvidíme růst naše vysněné lekníny. Brhněte se na vrbu. Několik měsíců poté, co schodili listy, září větve vrby v šedé zimní přírodě, jako by na sebe chtěli lépe upozornit. Zlato, mohli bychom věřit, když si pomyslíme na všechny ty věci, které se dají dělat z letošních proutků, které je třeba nařezat právě teď, jinak by ztratili pružnost i lesk. Tak neváhejte a řešte je těsně u kmene, abyste získali dlouhé stonky, ze kterých udělali tyto košíky. Tento hrubší, který se používá na sbírání brambor a který také slouží na venkově jako jednotka míry nebo další koketnější, se kterým se chodí na trh. Vrba má ostatně také neuvěřitelnou schopnost zakořenit. Zapíchněte jí kousek do země, abyste natáhli provázek. Uvidíte, že do léta obrazí listy. Podívejte se, proč se vrba dlouho používá k dělání hatí, což je druh velice hustých živých plotů, které sloužily k zpevňování říčních břehů nebo železničních příkopů. Hatě se ostatně již několik let zasedávají do země nejen proto, že jsou ozdobné, ale také pro rychlost, s jakou umožňují vybudovat ochranu proti větru nebo indiskrétním pohledům. Abyste si nějakou postavili, musíte znát správnou techniku, ale není to složité, uvidíte. Vyberte si k tomu vlhký pozemek, ne moc písčitý, ani ne moc kamenitý. Ale jestli se obáváte v létě sucha, zahrabte tam preventivně mikroporézní hadici, která vám zajistí zalévání, aniž byste plýtvali vodou. Od listopadu do března si obstarejte svazek vrbových prutů dlouhých 1,50 m až 2 m. Zasaďte pruty šikmo tak, že je zapíchnete 30 cm do země a na vzdálenost 15 až 20 cm od sebe. Abyste konstrukci zpevnili, zasaďte každý metr 50 cm jeden prut rovně. Nyní pruty splétejte po dvou. Pokuste se je systematicky proplétat nahoru a dolů. To dodá konstrukci větší sílu. A protože vrba má talent ke všemu, můžete použít tyto proutky na svázání spojů tkaniva. Takhle nebudou klouzat a celkově to bude vypadat pravidelněji, rovnoměrněji. Bude to vypadat dobře. Na jaře větve obrostou listy, tedy aby naše senzační rostlinné tkanivo zůstalo volné, můžete ho během druhého roku dvakrát nebo třikrát ostříhat. A je to hotové, vidíte, že vrba umí asi všechno a hlavně splétat užitečné s příjemným. Lekníny mají květináč. Snili jste o tom a teď je to hotové. Dnes už váš bazén jen čeká, až ho osadíte. A samozřejmě chcete začít lekníny. Ale nezapomeňte, že většina odrůd leknínů, které se prodávají v obchodě a které jsou často nejkrásnější, pocházejí z tropů. Nepřipadá tedy v úvahu, že byste je nechali trávit zimu na dně vody. Abyste je mohli schovat před mrazem, je lepší je zasadit do květináčů. Květináče spálené hlíny se k tomu výborně hodí, neboť jejich poréznost umožní vodě pronikat ke kořenům a máčet je. Vyberte je ve správných velikostech, minimálně 30 cm. Při přípravě směsi, která bude vašim vodním kráskám nejlépe vyhovovat, přidejte do jílovité zahradní zeminy 1/3 dobrého kompostu. Jíl kompost zachytí, takže nebude stoupat a plavat na povrchu vody. Na vylepšení přidejte lžíci kostní moučky a druhou sušené krve. Pomůže to rostlině kvést a rozvíjet se.
Teď můžete lekniny sázet, ale zahrabávejte je jen trošku tak mělce, že je opatrnější je připevnit na místo dlouhými kovovými účky. Udělejte si je sami ze silného pozinkovaného drátu. Tím se zabrání zrezivění, které by škodilo kořenům. Účka zapíchněte a překřižte. Jiné opatření? Můžete pokrýt květináč jemnou mřížkou. Konečně dobře zajistěte zem ve vodě, než květináč potopíte, jinak může vyplavat. Vaše květy brzy vyplují na vodu tak, jak bychom rádi viděli plout moudrost na světě. Tedy klidně. Okolo vody. Když vám někdo řekne bazén, odpovíte lekní? Budiš, ale aby vaše vodní prostředí nevypadalo moc exoticky, třeba byste mu mohli nabídnout méně choulostivější rostliny, které se více hodí do prostředí našeho mírného podnebí. Iris pseudoacorus se žlutými květy je vodní rostlina. Najdete ji v příkopech v bažinách. Proč byste ji nevysadili okolo bazénu? Zasaďte ji na slunce a potopte ji 10 až 50 cm do vody. Není choulostivá a docela určitě vás vždycky na jaře okouzlí. Také kvůli jejich zlatožlutému květenství od července do září zasaďte Lysimachia punctata. Jistě se rychle rozmnoží a budou vytvářet nádherné nápadné trsy. Nebo Lysimachia numularia aurea, obecně nazývaná tráva se zlaťáky. Česky olověnec ouškatý, velice účinně pokrývá půdu. Nesázejte je na místo, kde by měly stále nohy ve vodě. Vyhraďte jim stanoviště v polostínu mezi bohyškami, rákosím a přesličkami. A astilbes. Lehkostí jejího listoví se vyrovná jen její jarní květenství, vypadající jako peříčka, původně krémové barvy, která získala díky úsilí botaniků barvy růžové a dokonce červené. Je to ideální rostlina k sázení na březích, nevadí jí být občas ponořená do vody, má ráda úrodnou a dokonce kyselou půdu. Byla by škoda malovat lekníny a nemyslet na rám. Vyrobila TV Deco v roce 2006.